Naše pozvání přijala Věrka Kloudová a Věrka bude mluvit o optimálních referenčních překladech. Věrko, máš slovo. Tak já děkuji za pozvání. Jsem ráda, že můžu vystoupit na pondělním semináři. A děkuji, že jste se našli čas. Snad pro vás toto povídání bude zajímavé. Já jsem se rozhodla, že budu mluvit česky, zejména z toho důvodu, že budu rozebírat překlady do češtiny. A budeme se zaměřovat na jejich kvalitu, vůbec na to, jak vypadají, co v nich všechno je a není. A myslím si, že je to tady primárně určeno pro české rodilé mluvčí. A i přiznávám, že vlastně mluvit právě o českých překladech bude lepší i v češtině, tak doufám, že mi to odpustíte, že jsem se rozhodla postupovat takto. Téma optimálních referenčních překladů řešíme v rámci projektu Neurem 3 Ondřeje Bojara. A já bych vám dnes chtěla představit tyto optimální referenční překlady z několika hledisek. Nejprve vám řeknu, proč jsme se rozhodli jim vlastně věnovat, nebo co to je. Zároveň zmíním několik základních termínů, které je potřeba vědět k tomu, abychom se vůbec do té tematiky trochu hlouběji mohli ponořit. Ráda bych zmínila také několik základních pojmů z translatologie, které se týkají kvality překladu, co to vlastně kvalita překladu je, jak se na ní můžeme dívat, co to pro nás znamená, co to je kvalitní překlad. Poté se zaměřím přímo tady na naši takovou praktickou činnost, kde jsme s kolegou tady tvořili ty optimální referenční překlady. A u toho jsme tedy trochu nečekaně, ale analyzovali jsme i standardní profesionální překlady, z kterých právě ty optimální poté měly vzniknout. Proč to tak bylo, zmíním za chvilku. A v té poslední části tematické bych ráda zmínila, jak dopadlo hodnocení standardních profesionálních překladů a těch optimálních referenčních překladů. Jaké jsou výsledky a jaké to má pro nás možná důsledky a jak máme k tomu vlastně přistoupit pak v budoucnu. Zmíním dosavadní výstupy a ráda bych také podnítila diskuze na toto téma. Tak, jaká byla motivace? My jsme byli osloveni s kolegou, právě Ondřejem Bojarem a Martinem Popelem, s tím, že kvalita takzvaných standardních, profesionálních, agenturních, můžeme jim říkat různě, překladů kolísá. To znamená, není příliš kvalitní a když se řekne profesionální překladatel nebo kvalitní překlad, co to vlastně je, kdo to je profesionální překladatel? Je to někdo, kdo se překladem živí, ale musí mít třeba překladatelství i vystudováno, nebo má mít 20 let praxe, ale nemusí to studium mít za sebou. Takže to jsou takové otevřené otázky, kterými se stále zabýváme. A pak také, co je kvalitní překlad, jak se dá změřit, nebo jak se to dá vůbec měřit a tak dále. Vzniklo to tak, když tak mě prosím oprav, Martine, kdybych něco neříkala přesně, jak víme, tak se soutěží ve strojovém překladu a buď se ty strojové překlady potom porovnávají s referencí, s lidskou referencí, to znamená s lidským překladem. Tady je vidět, že ten lidský překlad tedy musí být dostatečně kvalitní, aby to vůbec šlo, ale zjišťuje se, že ten lidský překlad právě úplně zrovna nejkvalitnější není. A nebo právě dochází k tomu, že ta lidská reference je také v tom žebříčku někde umístěná mezi strojovými překlady a není to tak, že by byla vždycky úplně první. Takže ty výsledky jsou takové rozpačité, proto jedním z cílů je právě spolehlivější vyhodnocování kvality strojového překladu. Jak jsem říkala, spolupracovali jsme, nebo byli jsme osloveni Ondřejem Bojarem a Martinem Popelem, a kolega David Mraček z Ústavu translatologie byl ten druhý se mnou ve dvojici, ne, ten druhý i první, jak se to vezme, se mnou ve dvojici. A tvořili jsme společně tedy tyto optimální referenční překlady. To je David. David by měl být připojen online, takže kdybyste měli nějaké otázky, tak můžeme zodpovědět potom společně. Co se týče terminologie, ještě krátká zmínka. Já mluvím o standardních profesionálních překladech. Jak jste asi pochopili, to jsou zkrátka ty překlady, které vám dodá agentura. Když se jí ozvete, potřebuju přeložit tento a tento text, tak vám dodá tento standardní profesionální překlad. A
To, o co my jsme se snažili, a za chvilku vám ukážu, co jsme vlastně dělali, to jsou takzvané optimální referenční překlady. My jsme původně měli pracovní název nadlidské překlady. Ten se ukázal jako nešťastný. Bohužel jsme ho neměli jenom pracovní, ale chvilku jsme ho měli i takový, že jsme ho vypustili ven, ale nebylo to zrovna nejlepší rozhodnutí, protože ten termín pochází ze strojového překladu. Samozřejmě znamená to takový překlad nebo prostě takový výkon, kdy stroj podá významně lepší výkon než člověk. My jsme to brali tak, že je nás lidí víc a snažíme se úplně o to nejlepší, proto jsme u toho termínu nejdřív zůstali. U nás vlastně šlo o to, že jsme na začátku měli těch překladů víc a to byly právě ty standardní profesionální překlady. My jsme měli k dispozici 3, když jsme to potom se snažili nějak definovat, co to vlastně je nebo jak ten proces probíhá, tak myslíme si, že by stačily jenom 2. A jako zkušení translatorové jsme se snažili o to, abychom v nich našli ta nejlepší možná řešení, to znamená pročítat je a najít to nejlepší a vybrat to a dát to hezky dohromady. A to tak, abychom se dobře domluvili, aby ani jeden z nás neměl pocit, že tam nedal to nejlepší. A ta nově vzniklá řešení tedy by se měla ještě editovat, abychom dospěli do bodu, že už nikdo z nás prostě nepřijde s něčím lepším. Takhle to je ideální, ale praxe nám ukázala, že to bylo malinko jinak. Vše jsme pokud možno dokumentovali, zapisovali jsme si i vlastně naše rozhovory nebo různě vzniklá řešení během našeho pracovního procesu a s tím souvisí i to, že jsme zapisovali svůj čas, který jsme s tím trávili, který nebyl, jeho množství bylo poměrně velké. Tak. Takže, když to shrnu, v našem případě se jedná o lidské překlady, které byly velmi pečlivě připravené lidmi. Rozhodně se tedy nedá říct, že by tam hrál roli strojový překlad, proto jsme tady nakonec upustili od toho názvu nadlidský překlad. Ještě jsme přemýšleli, jestli bychom mohli mluvit o týmovém, kolektivním, konsenzuálním překladu, případně o zlatých referenčních překladech. Nakonec jsme se ale shodli, že optimální referenční překlady budou asi to nejlepší označení, nejenom tady my v týmu, ale tím, že jsme už posílali první výsledky do časopisu, tak vlastně i jsme si nechali poradit od těch recenzentů, respektive editorů. Jediný problém, který tam zůstává, je ten pojem optimalita, protože, jak jsem naznačovala, není to optimalita ve smyslu času, protože když se řekne optimální, tak bychom si možná představili, že to je to nejlepší možné, ale za pokud možno krátký čas. Ne, tady přiznávám, že jsme do toho vložili opravdu velké množství času. Tak, a aby vůbec takové překlady vznikly, nebo vedle těch překladů, které vznikly, mohou existovat i další. My rozhodně netvrdíme, že to, co jsme vytvořili, je to nejlepší možné samo o sobě, ale určitě jiné týmy překladatelů by mohly vytvořit také optimální referenční překlady, ale i ten náš tým bych mohl vytvořit víc. Tak, teď udělám ještě takový malinký exkurs do kvality překladu v translatologii. Uvedla jsem tady, nebo na ukázku, jsou tady nějaké publikace z poslední doby, které se kvalitou překladu zabývají. Je to oblast, která není vyřešená. Existuje spousta teorií, spousta modelů. Tady mám naznačený jeden z nich. Jak se vůbec dá kvalita překladu definovat, měřit? Co dělat pro to, abychom zjistili, jestli je překlad kvalitní nebo ne? To, co bych tady chtěla zmínit jako zásadní věc, je to, že se nezabýváme jenom lingvistikou, ale že velmi důležitým bodem je například sociologie nebo pragmatika. To znamená, nejenom ten jazyk sám o sobě, ten jazykový materiál, ale i to, co je kolem, je nesmírně důležité pro vyhodnocení překladu. Také je velmi důležité zvolit správnou metodu překladu. Potom během toho procesu je nutné identifikovat správné překladatelské problémy, překladatelské posuny a tak dále. My jsme se zaměřili na pojem interference. To si myslím, že nemusím představovat interferenci jako ovlivňování cílového jazyka jazykem výchozím.
Znamená, že některé prvky, které existují ve výchozím jazyce, se objeví i v jazyce cílovém. Otázka je, jestli je to vždycky negativní, nebo to může být i pozitivní, respektive žádoucí a nežádoucí. Na to existuje také spousta různých teorií. My jsme se rozhodli se zaměřit zejména na ty nežádoucí vlivy, jak za chvilku uvidíte. A jedním z pojmů, který je potřeba tady ještě zmínit, je takzvaná překladatelština. Určitě jste už tento pojem někdy zaslechli. Já bych se na něj chtěla malinko podívat blíže. Nejprve začnu takzvaným překladatelským žargonem, nebo to, co čemu říkáme dřevěný jazyk, nebo možná toporný jazyk. Určitě jste někdy četli překladovou knihu, kde vám to drhlo, kde se to moc nedalo číst, protože ten jazyk prostě nebyl úplně v pořádku. Samozřejmě je otázka, jestli to bylo autorem nebo jestli to bylo překladatelem, ale je dost možné, že to třeba bylo právě tím překladem. O tomto konceptu mluví Jiří Levý, to je ten pán první vlevo. A na něj navazuje Anton Popovič, slovenský translatolog, který mluví o neústrojné výstavbě jazykové a stylistické roviny překladu. Když se totiž překladatel nezvolí správnou překladatelskou metodu, je vlastně úplně závislý mechanicky na tom původním jazyce a jenom překlápí to, co je ve výchozím jazyce, tak vlastně překlápí do toho cílového a vůbec nerespektuje úzus češtiny nebo respektive úzus toho cílového jazyka a vůbec jazykové a stylistické vlastnosti. I ve světové translatologii mluvíme o tomto konceptu jako translationese. Můžeme se na ně dívat opět dvěma způsoby, buď jako takovýma nehodnotícíma očima, zkrátka, že to jsou určité stopy nebo otisky výchozího jazyka v tom cílovém, ale neříkáme, že to je negativní. Více teoretiků ovšem mluví o konceptu negativním, jak jsem říkala, to je ten doslovný překlad, kdy je smysl originálu buď úplně zničen, nebo alespoň nějak znejasněn, a nebo jsou ty zvyklosti nebo úzus cílového jazyka zkrátka ponechány stranou a vlastně řídí se to tedy tím výchozím jazykem. I v oblasti strojového překladu mluvíme o translationese. Vlastně je to v takovém, zase může to být asi v obou smyslech. Někde se mluví o stopech překladatelského procesu samotného, protože překladový jazyk nejenom v češtině, ale i v dalších jazycích vykazuje určité rysy, určité prvky. Příkladem může být jistá simplifikace, to znamená zjednodušení jazyka, explicitace. Překladatel má snahu dovysvětlovat něco, to, co je v tom originále, aby to bylo příjemnější pro toho čtenáře překladu. A nebo normalizace, to znamená, že ten jazyk je méně pestrý, nesahá po tolika synonymech, ale je to prostě takový normalizovanější jazyk, který zase nemusí to být nic špatného, ale jsou to zkrátka popsané, dokázané rysy překladového jazyka. V translatologii se mluví o překladových univerzálích v tomto smyslu. Tak, a jedna z možností, jak právě kvalitu překladu zkoumat, je udělat typologii interferenčních jevů, což jsme tady udělali my v té naší analýze, a brali jsme to tedy jako konkrétní realizaci překladatelštiny, jak jsem říkala, vlastně spíše v tom negativním slova smyslu. Na základě zdrojů, které jsou tady uvedeny, jsme se zaměřili na tři roviny, morfosyntaktickou, gramaticko-lexikální a lexikální rovinu. S tím, že tady vidíte, které jednotlivé jevy na těch jednotlivých rovinách jsme zkoumali, je to pouze příkladově těch jevů, tam bylo samozřejmě mnohem víc. A teď už tady přímo k tvorbě těch našich referenčních překladů. My jsme pracovali ve směru z angličtiny do češtiny a zaměřili jsme se na zpravodajské texty. Proč? Protože to byl dataset, který je užívaný právě v soutěži strojového překladu. Bylo to pro rok 2020. Měli jsme k dispozici 130 dokumentů
Všech 130 bylo přeloženo třemi profesionálními překladateli, to znamená, měli jsme k dispozici tři překlady od agentury. Jak moc profesionální, uvidíte za chviličku. Ukázalo se tam několik problémů. Jeden z nich byl, že jeden z překladatelů nedovoleně užil strojový překlad pro ten svůj, to znamená, on posteditoval Google Translate, přestože to bylo v těch podmínkách jasně dáno, že něco takového nepřipadá v úvahu. Nicméně musím říct, že zrovna tenhle překlad byl trošku lepší než ty dva další lidské. Zkrátka u všech se ukázalo, že ta kvalita není úplně dostatečná. To znamená, místo té původně plánované syntézy, kdybychom vzali tu nejlepší z toho, co máme, jsme nejdřív museli udělat analýzu, abychom se teda podívali, jaká kvalita těch stávajících překladů je a co z ní je možné převzít a co ne. Takže jsme tu metodu museli prostě trošku změnit. Původně tady byl takový idealistický plán, že půjde o konsenzus všech zúčastněných, včetně právě těch původních tří překladatelů. Nakonec to tady bylo jinak. My jsme s Davidem vlastně vložili do té tvorby asi víc energie, než jsme původně mysleli. A částečně jsme byli tady negativně inspirováni těmi původními překlady. Co všechno jsme zahrnuli, jaké kroky nás vedly k tomu, abychom konečně tady vytvořili ty optimální referenční překlady. Čtení originálu samozřejmě. Pak jsme museli pročíst všechny tři překlady s tím, že jsme identifikovali, co tam je teda špatně, nebo pokud možno i dobře. Ale tím, že už jsme měli podezření, které se pak tady potvrdilo, tak jsme se zaměřili i na to, které úseky byly přeloženy strojově. Jeden z překladatelů právě přeložil úplně všechno strojově, pak to posteditoval jeden z nich jenom nějaké vybrané dokumenty. Tam jsme se shodli, že to zřejmě nestíhal, tak potom ke konci to prostě vyřešil takhle. Anotovali jsme jako vedle ta nejzávažnější pochybení, pak jsme tedy tvořili nové překlady, zase jsme diskutovali a anotovali vlastní překladatelské strategie. Pardon. A ty šipky vpravo naznačují, že to šlo takhle hezky jedno po druhém, ale tou šipkou vlevo chci říct, že to vlastně nebylo tak jednoduché, museli jsme se vracet vždycky na začátek a vlastně různě ty kroky byly promíchané, nelze rozhodně říct, že by to bylo nějaký lineární postup. Vytvořili jsme takhle 50 textů a vytvořili jsme dvě verze. Jak jsem říkala, mohlo by jich být i víc, my jsme se rozhodli pro dvě. Takzvaná N1 byla věrnější, nebo je věrnější, bližší originálu. A to jednak významově a jednak syntakticky. To znamená určitá syntaktická struktura, kterou ten výchozí jazyk, nebo v tomhle případě angličtina měl, tak jsme se snažili víceméně zachovat. Právě proto, až by třeba došlo k nějakému porovnávání, aby to porovnávání bylo i co nejjednodušší. V N1 zachováváme čísla ve formě číslic. Takzvaná N2 je naopak volnější, idiomatičtější, pestřejší, ať už volbou synonym, nebo právě tím, že jsme se snažili převést ten smysl originálu tak, aby to bylo uzuální ve smyslu českého zpravodajského stylu, který se samozřejmě liší v mnohem od toho, anglickojazyčného. Takže často došlo k rozvolnění nebo úplně proměně syntaktické struktury různým explikacím, lokalizacím a podobně. Například čísla tady rozepisujeme slovy, aby se to odlišilo. Pak bych tady ještě mohla zmínit přechylování, to za chvilku uvidíme v ukázkách, kde tady v jednom jsme se rozhodli konzistentně přechylovat a v jednom konzistentně nepřechylovat. Tady je příklad toho, jak vypadalo naše rozhraní, ve kterém jsme pracovali. Je to tady tabulka v Google, vlevo máme originál, pak jsou ty tři agenturní překlady P1, P2, P3 a vpravo jsme tvořili tedy N1 a N2 a pak jsme tam měli políčko právě na různé naše diskuze,
otázky, odpovědi, co jsme dohledali, ověřili a podobně. Jak vidíte, ten sloupeček N2 není vyplněn ve všech segmentech. To je kvůli tomu, že tuhle verzi jsme opravdu nevytvořili úplně pro všechny segmenty. Někdy to, nechci říct, nešlo, ono by to šlo, ale bylo by to už trochu umělé. Tam, kde nás zkrátka nenapadlo, že by se to dalo ještě nějak volněji, lépe vyjádřit, tak už jsme to nechali s tím, že by to mohlo velmi dobře navazovat i s tou N1-čkou. Pak snažila jsem se ještě vybrat ukázku, abyste tam viděli právě třeba, jak jsme značili to přechylování. To jsme se dohodli, že to bude tedy značeno barevně tam, kde bude přechýlený tvar, a kde bude nepřechýlený, tak to nějak vyznačovat nebudeme. Ano, prosím. Ano. No, ano. My jsme původně sice chtěli to občas rozvolnit, ale nakonec jsme se dohodli, že to necháme po větách. I když ne, i když tam budu mít vlastně příklady, kde jsme tu, v té N2 jsme to občas změnili, vlastně tu strukturu. No, ono to někdy totiž je potřeba, jo. Já už vím, a v té jedničce jsme to vlastně takhle zachovávali. Ale nebyli jsme s tím třeba jako úplně stoprocentně spokojeni, se přiznám. Ale v N2 jsme se dovolili to občas změnit. Ano, to je pravda, že ten segment ne vždycky odpovídal jedné větě. Jo, to dělení segmentů někdy trošku by bylo záhadou, možná můžu takhle říct, že to prostě neodpovídalo větě, někdy byly dvě, ale nevím úplně proč. No. Já myslím, že to bude postát z těch úplných, protože to je překvapivě krátké, to dostat většinou jedány. Takže bylo potřeba tady ty segmenty zachovat technicky, ale nebyl striktní požadavek, že se to nemůže dát to, že jsme udělali ještě ale ten písmeno, případně na to strach, ne to, ale začít segment pár písmen. My jsme se tady, když jsme ten materiál takhle viděli a tvořili, začali jsme tvořit ty optimální referenční překlady, tak jsme se dohodli, že by stálo za to udělat právě analýzu těch stávajících, takovou typologii právě interferenčních jevů. Z té analýzy jsme vyňali překladatele číslo 1, to byl ten, který měl původ ve strojovém překladu, protože jsme chtěli právě analyzovat vyloženě ty lidské překlady. A sledovali jsme tu nejsubjektivnější oblast, bych řekla, a to je právě stylizační rovina překladu do češtiny. Já jsem si tady pro vás připravila dvě ukázky, nebo dohromady čtyři, ale pro každý článek dvě takové kratší ukázky. To jsou dva články, se kterými jsme pracovali. Zde vidíte ukázku toho prvního. Máme tam tady originál, REF2 a REF3 rovná se P2 a P3 a potom N1 a N2. Já jsem tam barevně zvýraznila, abyste viděli, jak jsme postupovali tady s tím přechylováním, a potom ta sytější modrá značí zápis čísla, kdy teda REF3 například zachovává tu původní strukturu. Nicméně naše analýza se netýkala těchto třeba formálních, pravopisných, gramatických záležitostí, i když by se jich tam našlo taky hodně, to ještě uvidíme v těch dalších ukázkách. Spíš se tady, jak jsem říkala, jednalo o rovinu stylizační. Tuto ukázku jsem vybrala kvůli tomu, abych ukázala hlavně ten rozdíl mezi tou N2 a dalšími překlady, respektive N2 a N1, kdy, jak vidíte, tak ta N2 tady volí úplně jinou syntaktickou strukturu a usiluje o to, aby to byl opravdu takový funkční titulek v češtině, v českých médiích. Takže je celkově stručný. Když ho porovnáme s délkou třeba té REF2,
tak si myslím, že to je na první pohled patrné. Potom i určitá taková dynamičnost, kdy máme tady vyjádřenou pokuta $10,000 pro Serenu Williams, údajně poničila kurt ve Wimbledonu, takže to poničila je tady takové mnohem dynamičtější, než když si přečteme, dostala pokutu za poškození wimbledonského kurtu. A konečně třetí, potom taková údernost, kdy začínáme neslovesnou částí titulku a už to slovo pokuta jako první a priori už značí, že se bude jednat prostě o něco negativního, přitáhne to pozornost čtenáře. Takže taková ukázka postupu, jak jsme se zamysleli prostě nad tím textovým celkem, co se s ním dalo udělat. Přičemž samozřejmě N1 je funkční také, i když teda zachovává tu původní strukturu. Nebo ještě jedna ukázka z tohohle článku. Barevně značeno zase přichylování a ten zápis čísla, plus tady jsem pro zajímavost přidala to červené, jak jste se asi už všimli, tak tam je prostě pravopisná chyba. Nebylo jich tam málo, zkrátka to tak bylo. Když bych se ale měla zaměřit na ty stylizační záležitosti, tak v té první části, to, co je podtrženo tou černou barvou, tak zase tady se jedná o apozici. Máme třeba v té N1 Serena Williamsová, tenisová legenda a sedminásobná šampionka, nebo bychom mohli mít vítězka Wimbledonu, což je volná apozice, která zase syntakticky odpovídá originálu, není na ní nic špatného, ale když se nad tím zamyslíme, jak většinou ve zpravodajském stylu něco takového vypadá v první větě článku, tak bychom řekli, že uzuálnější je zkrátka ta pozice těsná, tak jak to právě ukazuje ta N2. Tenisová legenda, sedminásobná vítězka Wimbledonu, Serena Williams nebo Williamsová. A ještě jeden prvek se v téhle ukázce objevuje a to je takzvané nadužívání posesích nebo přivlastňovacích zájmen. To tady vidíme u toho ref 3. Pokutu $10,000 za to, že svou raketou poničila londýnský tréninkový kurt. Máme za to, že není potřeba tam dodávat svou raketou, zkrátka raketou a s tím, že je možné jí slovosledně dát buď na konec, anebo naopak na začátek té poslední vedlejší věty, tak jak to je právě v té N1 a N2. Tak a pro zajímavost ještě jedna. Jeden začátek článku, to je opět titulek jiného, dalšího textu. Tak, asi když se podíváte hned třeba na to fialové, na ten začátek, tak je tady patrné nepochopení u toho ref 3, že se tady jedná o název školy, že to je vlastně nějaká křesťanská škola Emmanuel. Má to teda ref 2, to má přeložené, my jsme se rozhodli to nechat v původním znění kvůli tomu, kdyby si to právě třeba čtenář chtěl dohledat a podobně. Většinou je tady ten postup takový, že se zachovává název instituce tak, jak je. Další bod, který bych tady zmínila, je potom to, co je označeno B u ref 2. Nevhodné sloveso přimáčkli. Byli obviněni, že přimáčkli černošskou dívku a ostříhali jí dredy. Ref 3 má zase nominální spojení, které ale vůbec nefunguje. Chlapci z 6. třídy obžalovaní z přidržení a ustřihnutí dredů černošské dívky. No, je to úsměvné, ale zároveň trochu smutné. Takže tady je hned několik věcí, i třeba ten zápis dredů nebo černošské se dvěma. Ale zase tohle jsme teda nechávali stranu, snažili jsme se zaměřit jenom na tu stylizační stránku. My jsme tady se snažili v N1 a v N2 ukázat jednak verbální vyjádření, napadli černošskou dívku a ostříhali jí dredy. A potom i tu nominální, že to vlastně lze také. Takže například čelí obvinění z napadení černošské dívky, které ostříhaly dredy. Tak a konečně ještě jedna ukázka, aby se tam zase ještě ukázalo něco dalšího. To je pokračování tohoto článku. Fialově zvýrazněno, jak se
zapisovalo 12-letá s tím, že tam prostě taky došlo k problému v tom REF 3. Žákyně versus studentka, ve skutečnosti je to žákyně, tak jak si představíme vlastně v českém prostředí někoho takového. A konečně třeba to K12, které si myslím, že není všem českým čtenářům jasné, o co jde, tak to REF 2 nechává tak, jak to je. REF 3 to pro jistotu dává úplně pryč. A my jsme se rozhodli, že to náležitě dovysvětlíme, aby bylo jasné, o který typ školy vlastně jde. Takže dvojím způsobem se snažíme to vysvětlit. A potom konečně v druhé části této ukázky, tam my asi na první pohled nás zaujme to slovo nepy, že jsou hnusné a střepaté, má REF 2, dobře. REF 3 má potom ošklivé a plenkové, že tam vlastně došlo tady k interferenci se substantivem. My jsme se zase snažili o nějaké jako takové nejpřirozenější řešení, máme rozježené, a ve druhém případě jsme se snažili o něco idiomatičtějšího, takže jsme tam dali, že vypadají jako vrabčí hnízdo například. Tak ještě se podívám, abych vám něco nezamlčela. A tak ještě asi dvě věci by se tady dali zmínit, nebo jako asi bychom jich tam našli ještě víc. Sloveso cut, jestli je to ostříhat nebo uříznout. Nevíme, nebyly k tomu fotky, nicméně REF 2, který tady má uřízly, tak pracuje v následujících segmentech se slovesem ostříhat. Takže jistá nekonzistence a asi to ostříhat si myslím, že bude lepší. A potom aktuální členění větné, tam v té jedničce, pardon, ve dvojce REF 2, než je ostříhali na hřišti během přestávky, tak tam dost jednoznačně bych řekla, že ten slovosled není v pořádku. Slovosledně REF 3 dává větší smysl, ale tam zase ty lexikální volby vlastně pokazí celý ten dojem z toho čtení. Kdy my jsme tedy vyhodnotili, že to ostříhali je réma, takže jsme to dali nakonec, ale předtím, jestli během přestávky nebo na hřišti, to se dá asi variovat. O tom jsme měli i diskuze v rámci týmu. Tak, takže to bylo na ukázku, abyste věděli, s čím jsme se potýkali. Tak to jsme tedy připravili 50 dokumentů. Z toho dva články jsme takhle úplně rozpitvali, tak abychom tu analýzu mohli publikovat. Tak a teď se dostávám k poslední takové větší části této prezentace, a to je hodnocení těchto překladů. To proběhlo na jaře a v létě loňského roku. Nechali jsme ohodnotit překlad N1 a ty tři stávající, P1, P2 a P3. Nenechali jsme hodnotit N2, hlavně z toho důvodu, že jsme právě neměli pro všechny segmenty jednotlivá řešení, a také z toho důvodu, že hodnotit 4 překlady a hodnotit 5 překladů už je přece jenom docela velký rozdíl a už by to mohlo být až moc náročné pro ty anotátory. Takže jsme vlastně udělali takový kompromis a vybrali jsme 20 dokumentů, které jsme nechali ohodnotit. Velmi nám pomohl Willem Zouhar, nebo ten se zhostil vlastně celé té technické přípravě, technické stránky a potom i následné publikace, o té budu mluvit za chvíli. Anotátoři byli 4 překladatelé, 3 studenti překladatelství a 4 laici. Laici ve smyslu mají určitou znalost angličtiny, ale nepřekládají, neživí se tím jazykem. Hodnocení proběhlo ve sdílených tabulkách Google, hodnotili na rovině segmentů i na rovině dokumentů na škále od 0 do 6. 0 bylo nejhorší, 6 bylo nejlepší a rozdělili jsme to na 7 kategorií. Já ty kategorie jsem tady nechala anglicky kvůli tomu, že i oni to dostali, tak abych to neměnila. Takže první rovina byl právě pravopis, interpunkce, včetně nějakých překlepů a podobně. Další byla terminologie, zejména její správnost a konzistence, jestli v rámci celého textu dokázali vystupovat, že třeba ty termíny jsou vždycky stejné, takové, jaké mají být. Gramatika, ať už se tady jednalo o morfologii nebo o syntax, a sem právě spadalo i to aktuální členění větné. Přesnost významu, ať už by to byly nějaké třeba významové posuny, které by byly negativní,
nebo přidání informace, vynechání informace a podobně. Styl, tady nám šlo zejména o vhodnost stylu, ale i o konzistenci ve smyslu celého textu, aby třeba první věta nebyla přeložena úplně jiným stylem než poslední věta. Takže to by se potom mělo tedy projevit v hodnocení celého dokumentu, nejenom těch jednotlivých segmentů. Zahradili jsme tam i pragmatiku v tom smyslu, jestli je ten překlad dostatečně jasný, dostatečně kvalitní pro českého čtenáře. Jestli jsou veškeré reference dostatečně dobře explikovány a podobně, nebo jestli musí být. A konečně poslední kategorie byla taková celková kvalita, kde by se měly odrážet všechny ty jednotlivé předešlé kategorie. Nejenom, že anotátoři hodnotili, ale oni měli za úkol ještě si s těmi překlady pohrát tak, že pokud nedali šestku v té celkové kvalitě, tak ten text museli změnit. A změnit ho tak, aby tu šestku mohli dát. Vypadalo to takhle, tak vím, že to není moc vidět, tady ještě detail. Měli tady vedle sebe originál a čtyři překlady s těmi jednotlivými kategoriemi, kam vpisovali ta čísílka a v jednotlivých políčkách měnili text. Tak, aby se jim to líbilo, aby mohli případně dát tu šestku. Tady potom, jak vypadal konec toho dokumentu, abyste viděli i hodnocení celého dokumentu, to tam bylo takhle připojeno dole. A zároveň u každého textu měli doplnit, kolik minut jim to zabralo. A abychom předešli tomu, že třeba by někdo ten text změnil, ale pak by se chtěl k něčemu ještě vrátit, což se určitě stalo, tak na vedlejším listě měli ještě ty původní překlady, aby se k něm mohli vrátit a ty byly zamčené, takže vlastně nemohlo dojít k tomu, že by se tam něco omylem třeba změnili, protože tam u těch, kde něco měnili, tak si často třeba vymazali celé políčko, pak nám psali, tak tady aspoň se k něčemu takovému nedošlo. Tak výsledky. Tady vidíte před sebou takovou hlavní tabulku. Jsou to průměrná hodnocení pro všechny čtyři překlady. Ty jsou na té svislé ose N1, P3, P2, P1. A všechny kategorie, o kterých jsem před chvilkou mluvila, ty jsou na té vodorovné ose dole. A ty čtverečky jsou rozděleny na hodnocení dokumentu vlevo nahoře a segmentu vpravo dole, jak ukazuje ta legenda vpravo. Můžete se orientovat i podle barvy, že vpravo vidíte osu od té nejtmavší až po takovou nejsvětlejší žlutou. Ta nejsvětlejší žlutá má právě 6,0 a nejhorší ten průměr teda vychází 4,8. Takže na základě této tabulky jsme si oddychli, že tedy N1 to hodnocení vyhrálo nebo dopadlo nejlépe. Nicméně ukázaly se tam různé jako velmi zajímavé aspekty další. Dívali jsme se pak třeba na to, jak hodnotili jednotlivé skupiny. Jak jsem říkala, byli tam překladatelé, studenti překladatelství a laici. Tady je velice dobře vidět, jak to vlastně, nebo jak hodnotili. Tady vlastně ta svislá perspektiva, to je právě to hodnocení, jestli dávali šestku, nebo máme tady dvojku, aby to bylo dobře vidět nejníž. A vidíme, že tady nepřekladatelé byli velmi benevolentní. Můžeme se ptát, jestli to bylo kvůli tomu, že ty chyby neviděli, jestli se na to dost nebo nedostatečně pozorně podívali, jestli tomu nevěnovali tolik času, protože i třeba hledisko času bylo zajímavé srovnat, to tady nemám, to mě teď napadá, že vám řeknu, že ti překladatelé si dali mnohem víc času s tím, než to celé udělali, když to ti nepřekladatelé měli ten dokument hotový často třeba za 25 minut a tady u toho jednoho možná jste viděli číslo 286, to byl počet minut, který překladatel strávil s tím textem. Takže pro mě třeba tady z toho grafu vyplývá otázka, která pak ještě zazní v diskuzi, komu máme dávat hodnotit překlady.
Tak a ještě taková ukázka toho, jak vlastně to hodnocení vypadalo. Třeba potom pro mě, já jsem se snažila se podívat na ty segmenty, které byly hodnoceny hůř pro N1 než pro ty ostatní. Proč to tak bylo? K čemu tam došlo? Nebylo jich moc, třeba v kategorii spelling, tady máme 1%, v terminologii 1,8, asi nejvíc to bylo, myslím, ve stylu 2,8%. Pořád jako velmi málo, ale přece jenom leco se tam našlo, takže mě zajímalo, proč a co tam najdu za jevy. A bohužel, nebo možná bohu dík, jsme přišli na to, že se jedná o nepochopení anotátorů nebo prostě o jejich nekonzistenci, nedostatečnou pozornost. Tady je třeba příklad, zažila jsem se vzít něco nejjednoduššího, aby to bylo vidět na první pohled, že to je právě zápis jména. Je tady zapsané nějak v originále. My jsme v N1, to znamená tady v tom N1 ORIG, zapsali to jméno tak, jak je zvykem v českém úzu, ale ten nepřekladatel, který to hodnotil a editoval náš překlad, tak ho vrátil vlastně do toho anglického zápisu a ještě tam udělal překlep. Ale nám snížil hodnocení, protože prostě si myslel, že to je špatně. Nebo podobně třeba to sloveso persekvovat, tedy oni vlastně zase změnili zpátky na persekuovat. A zase o to víc snížili hodnocení. To byla jedna otázka moje, to znamená, co hrálo roli v tom, že tedy N1 bylo hodnoceno hůř. Prošla jsem takhle všechny roviny a vždycky musím říct jako zcela upřímně, že na každé rovině jsem vlastně našla podobné důvody, jako tady vám teď ukazuju. Další věc, na kterou jsme se dívali, byly největší rozdíly v hodnocení. Jak jsem říkala, oni hodnotili na škále 0 až 6, a opravdu tam byly i rozdíly 6 vlastně. Tady ta malinká tabulka ukazuje 4 anotátory. A1 je překladatel, A2, A3, A4 jsou nepřekladatelé. Jak hodnotili určitý segment? Kdy tedy překladatel dal 0, protože tam prostě bylo pravopisně něco úplně v nepořádku, ale nepřekladatelé si toho nevšimli a hodnotili 6. A takhle vidíte, že dost podobně to bylo v následujících kategoriích, když to třeba nebyla vyloženě nula, ale to hodnocení bylo dost snížené. Takže zase takový faktor, který mě vede teda k otázce, jak to udělat s tím hodnocením, abychom prostě dostali ty nejlepší výsledky. A konečně taková poslední ukázka, kterou jsem vybrala pro dnešek, je týkající se kontextu celého dokumentu, nejenom segmentu, protože nás zajímalo například, jestli si hodnotitelé všimli toho, že třeba nějaký termín vypadá v jednom segmentu takhle, v jiném segmentu takhle, měl by být vlastně stejně. Někteří si toho všimli, ale opět teda u nepřekladatelů jsem našla různé jako nedostatečnosti. Už jenom to, že tam je, teď budu mluvit o tom červeném kolečku, že tam je překlep ve jméně, kde začíná v originále na G, ale v překladu se překladatel spletl a začíná na B. Hodnotitel to neopravil, nechal to prostě. Stejně tak, v češtině kolísá použití univerzity se Z a univerzity se S. Samozřejmě může být obojí, ale pokud možno bychom tady měli zachovat důsledně jenom jednu variantu v rámci jednoho textu, ani hodnotitel si toho teda pak taky nevšiml a neopravil to. Stejně tak z hlediska terminologie. Zástupce ředitele pro vzdělávání také ponecháno, ve skutečnosti to je pro rektor, protože jsme na vysoké škole. A právě v tom kontextu vysoké školy by nejenom toho překladatele, ale i toho hodnotitele mělo prostě napadnout, že by si to měl zkontrolovat, aby to prostě dávalo smysl. A konečně ten žlutý, to je jenom teda poukazuje jenom na to, že tam je hrubka. Když pominu to, že by to samozřejmě mohl být překlep, tak prostě ten hodnotitel je ale právě od toho, aby i tohle našel, nehledě na to, že teda z hlediska kontextu, tím, že se bavíme o studentech, takže by tam měl být prostě
měkké i. No. Takže to je taková ukázka dalšího hodnocení, jak jsme se na to potom dívali, protože jsme se právě snažili i najít nějaké doklady toho, jestli správně vyhodnotili kontext nebo ne. Jak říkám, někdy ano, někdy ne, ale dost často ne. A zase to dost často byly právě ti nepřekladatelé. Tak zatím nám z tohoto máme dva výstupy. Jeden by měl co nevidět vyjít ve slově a slovesnosti. Měl by to být ve druhém letošním čísle. A ten druhý, nebo ten první se tedy týká hlavně vzniku těch referenčních překladů a ten druhý právě toho hodnocení. Tam to máme zatím v recenzním řízení. Nemám žádnou novinku k tomu. Tak do diskuze mám spoustu bodů, které budeme ještě nějaký přidat. Na základě toho, co jsme právě viděli v tomhle, tak si myslím, že je nutný pečlivý výběr překladatelů pro účely vzniku. Já tam mám optimálních překladů, ale vůbec překladů, bych řekla. A měli bychom se zamyslet nad tím, co ten profesionální překlad je, nebo kdo je profesionální překladatel. Jestli takhle můžeme nazývat úplně každého, kdo překládá. Dále, kdo by měl být hodnotitelem překladu? Měl by to být expert? Má smysl chtít hodnocení od laiků? Tady mám teda takové důrazné ne, ale samozřejmě trošku to relativizuju potom ten následující bod. Pro koho je ten překlad určen? Ocení to všichni, nebo to všichni neocení? Otázka je, pokud tedy ten překlad není pro experty, má cenu dát si s tím takovou práci, řekněme, utrácet nebo prostě se tolik namáhat. A ještě jsem zapomněla tady ten předešlý bod, kdo ten expert vlastně je. To je zase taková další otázka. Právě se ukázalo, že i mezi těmi čtyřmi překladateli byly rozdíly, kde jedna překladatelka byla trochu, nebo spíš významně benevolentnější než ti tři další. A vlastně podle dotazníků víme, že nemá ten překlad vystudovaný, ale má praxi. Tím, že vlastně měla asi 15-letou praxi, tak jsme se rozhodli, že zkusíme ji přidat mezi ty profesionální překladatele. A úplně to nevyšlo. Samozřejmě je to jedna osoba, jako těžko dělat nějaké závěry, ale je otázka, jestli praxe stačí, jestli není nutné nejdřív načerpat kvalitu studiem. A konečně potom, jestliže jsme už takhle daleko se strojovým překladem, kdy tedy často strojový překlad vítězí, nemyslím, můžu říct často, ale někdy strojový překlad vítězí nad tím lidským, myslím, že to asi často je, tak jaké jsou automatické metriky, které by dokázaly tady to změřit? To je prostě taky taková otázka do budoucna. Tak, takže já vám moc děkuji, to je asi to hlavní, co jsem chtěla dneska sdělit. Když budete mít jakékoliv dotazy, tak budu ráda, nebo prostě nějaké další body do diskuze, snad vám to připadalo aspoň trochu zajímavé. Děkuji za pozornost.